ďakujem. Som rád, že ste prišli v takomto veľkom počte. Vôbec som to nečakal, že bude takto plno. Dúfam, že teda mi budete rozumieť. Aj keď umím mluviť, tak neumím tak dobře. Takže budem dneska po slovensky. A čo ma priviedlo k Černobylu? Začalo to ešte na základnej škole a práve na hodine dejepisu som v učebnici zbadal niečo o jadrovej katastrofe v Černobyle. Začal som si o tom študovať a dospelo to až do takého štádia, že dnes tam chodievam pravidelne a ako sme tu aj dnes, tak robím o tom prednášky, či už takto v kinách, ale aj v knižniciach alebo na školách, či už základných alebo stredných. V zóne som bol doteraz 18 krát, strávil som tam dokopy viac ako 2 mesiace mojho života. Stretol som veľa výnimočných ľudí, zažil som smutné aj veselé a myslím si, že bude to pre vás zaujímavé, tieto moje zážitky a verím, že budete mať nejaké otázky, na ktoré budem vedieť odpovedať. Já bych se ještě doplňující otázku, kolik ti bylo let, když jsi se začal zajímat o Černobyl a když jsi tam byl poprvé? Bolo to v roku 2013, hneď ako som dovršil 18 rokov. Kvôli tomu, že do černobylskej zóny sa nedostanete, pokiaľ nemáte 18 rokov, je to kvôli zdraviu. Do 18. roku sa vyvíja ešte človeku štítna žľaza, ktorá je veľmi citlivá na radioaktivitu. Takže hneď v roku 2013, ešte počas strednej školy, vtedy si pamätám, že ešte som bol u doktora pre razítko, aby som nemusel ísť do školy, išiel som do Černobylu. Tak to je hezké. Já jsem se začal zajímat o Černobyl někdy, řekněme, na začátku 90. let, když se mi dostala do ruky první kniha o Černobylu. A pak, když jsem začal pracovat jako novinář, tak aniž jsem si to vymyslel, tak mě jednou šéfredaktor, a to bylo tuším někdy v roku 94, pověřil tím, abych napsal stránku o Černobylu. A tehdy jsem si začal jako schánět materiály a tehdy jsem jako najednou zjistil, jak fascinující téma to je. Což jistě učinilo mnoho lidí přede mnou. A v tom filmu jste mohli zaznamenat, že tam někdo říká, že Černobyl je droga. A já to můžu potvrdit, mnoho lidí, nevím, jak to má tady Andrej. Takisto na Černobyle som závislý. Kdysi jsem byl na Sahaře na poušti a ten beduín, který mě tam bral, tak říkal, ale dej si pozor, ten, kdo jednou navštíví Saharu, tak tam nechá svoje srdce. A něco na tom je a 100% to platí o Černobylu. Dokonce jsou lidé, kteří říkají, že Černobyl je nemoc a tou nemocí onemocní člověk v Černobylu a ta nemoc pak způsobuje, že se tam furt musí vracet. Nicméně do Černobylu jsem se poprvé podíval až v roku 2005 a od té doby jsem tam jezdil pravidelně vlastně skoro až do začátku války nebo až do začátku té války, kdy Ukrajina přišla o Krym a potom ještě chvíli, teď jsem tam dlouho nebyl a proto jsem strašně rád, že za náma přijel Andrej, který tam nejenom, že jezdí i po začátku války, což je nesmírně obtížné, ale byl tam dokonce v minulých týdnech nebo dnech a znovu se tam chystá, takže máme fascinující příležitost zeptat se ho na věci, jak to tam vypadá teď. Takže uzavírám to tím, že jsem v Černobylu byl 17krát, což mě teda Andrej docela vzal, ale zhruba jsem tam strávil taky asi 2,5 měsíce. Kdo se odváží zeptat jako první? My máme spoustu zajímavých otázek, můžeme se ptát i my, ale jeden druhého, ale byli bychom radši, kdybyste se ptali vy. Dobrý den, Šnurková. Vy jste mi nahrál hned v úvodu a nejde se rovnou teda nezeptat,
nakoniec našťastie veselá príhoda, ale zo začiatku to tak nevyzeralo. Keď ešte fungovali turistické zájazdy, vedeli ste tam ísť ako turista, tak vždy aj v Pripyati, ale v celej tej zóne s vami behali psi. Tí psi, čo sa teraz behajú, to sú potomkovia tých domácich psov, ktorých tam obyvateľia nechali, keď boli evakuovaní. Oni si zvykli na turistov, takže nie sú nebezpečné tí psi. To som si myslel až do minulého roku. Boli sme u jednej babušky, doviezli sme humanitárnu pomoc a v rámci jednej tej mojej pomoci, tak chcel som ju nejak tak obzvláštniť, takže okrem toho, že sme donesli potraviny, tak deti zo Slovenska, ale dokonca aj z Česka, z niektorých škôl nakreslili obrázky pre babušky. No a keď sme boli u tejto jednej babušky, tak pozvala nás dovnútra k sebe a ja som zabudol som v aute obrázky. Tak som išiel do auta pre ne. Mala 2 psov doma. My keď sme prišli, tak psi štekali, ale ako náhle vyšla babuška von, tak bol pokoj. No a ja, ako som išiel pre tie obrázky, som ich vzal z auta, idem naspäť donútra a vtedy psi začali robiť to, na čo sú, začali strážiť, takže sa po mne rozbehli a bohužiaľ nestihol som utekať až donútra a jeden ten pes ma kusol. Kusol ma niekde sem do nohy, do lítka. No a spočiatku to bolo dosť zlé, lebo predsa len človek je v Černobyle, tam nejaké očkovanie alebo nejakú sterilizáciu tých psov nepoznajú. Ja som to neriešil, nakoľko na druhý deň sme išli do elektrárne, no a potom cestou domov, 28 hodín vlakom, som si začal čítať, čo sa mi môže stať. A ja som vedel o besnote, ale nevedel som, čo to je. Tak čítam a rozmýšľam, ty vole, ja môžem umrieť. Na druhý deň som nešiel k doktorovi, ale išiel som do práce. A tak sme sa s kolegami bavili, ako bolo, čo si zažil. Tak som hovoril bla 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 a nakoniec som spomenul, kusol ma aj pes. A kolega, čože? A bol si u doktora? Hovorím, že nie, na čo? Okamžite ťahaj k doktorovi. Tak som bežal k doktorovi, no a tam to začalo. Tak pán pastorek, čo vás trápi? Hovorím, mal som taký úraz, kusol ma pes. Začal písať, pes bol očkovaný? Hovorím, asi nie, neviem. Kde to bolo? V zahraničí. Nechcel som povedať, kde presne. Zahraničie, A kde presne? Ukrajina. A tam nejaká oblasť, tak už som to musel povedať, hovorím Černobyl. On prestal písať, sa pozerá na mňa. V Černobyle? Prosím vás, čo robíte v Černobyle? A prečo vás tam kusol pes? Tak som mu to vysvetlil, tak nejak to pochopil, poslal ma na chirurgiu, tam mi to vyčistili a poslal ma do Trenčína na infekčné oddelenie kvôli besnote. No a tam podobný scenár, prišiel som a čítal správu od môjho doktora. On tam nenapísal Ukrajinu, Černobyl, on tam napísal tiež len zahraničie. Zahraničie. A kde presne? Tak ja už som priamo povedal. V Černobyle. Ona zostala ticho a začala. Zuzana, poď sem na sestričku. Poď sa pozrieť. Pán pastorek, povedzte, kde vás kusol pes. V Černobyle. Konec. Celé oddelenie prišlo, aby to počuli. A povedali, že toto ešte v živote nezažili a nepočuli, aby niekoho kusol pes v Černobyle. Takže našťastie besnota nebola potvrdená. Očkovať som sa musel, bolo to 5 krát vakcína plus tetanovka, 6 a ešte 2 odbery krvi, takže som bol celý dopichaný. Tak aj takéto zážitky sú z Černobylu a je to také moje cestovateľské šťastíčko, lebo vždy sa mi prihodí nejaká takáto vec. Já bych jenom doplnil, besnota je česky vzteklina. Aha. A ještě bych doplnil věc zajímavou.
ten film, v kterém jste viděli, tak Andrej Pastorek je v titulcích. On je tam dokonce vidět v tom filmu jednou. A nejzajímavější na tom je, že to, co jste viděli v tom filmu všechno, respektive tu situaci, která v tom filmu je s těmi stalkery a s tím černobylským turismem, tak to se změnilo o 180 stupňů, dneska to tam takhle nevypadá. A možná, že bychom mohli nějak mluvit o tom, jak to tam vypadá dneska. Ale necháme prostor ještě na vaše dotazy. Tam vzadu, vidím. Vy ste tam boli v tom Černobyle 2 mesiace, ste povedal? Tak nebal ste sa toho, tej radiácie tam, ako sa tam nejaké trvalé následky, alebo tak nejako? Ďakujem za otázku. No, 2 mesiace som hovoril, že to je dokopy, takže bol som tam 18 krát, niekedy 2 dni, niekedy 3 dni. Radiácia. Ja sa jej nebojím, ale mám obrovský rešpekt k tomu. Čo sa týka následkov, pokiaľ človek dodržiava všetky pravidlá, všetky tie pokyny, ktoré sú tam, má so sebou dozimeter, tak by sa mu nemalo nič stať. Samozrejme to riziko nie je nulové, vždy je tam nejaká pravdepodobnosť, že sa niečo stane, ale poznám ľudí, ktorí boli v Černobyle oveľa viackrát, dokonca môj kamarát z Polska, ktorý sa venuje tomu tak ako ja na Slovensku, tak ten tam bol 130 krát. Zatiaľ je v pohode, je to jeden z rekordmanov na svete. Hovorím, riziko je, ale snažím sa ho minimalizovať, takže si myslím, že podľa mňa je to v pohode a človek dostáva oveľa väčšie dávky, napríklad na vyšetrení u doktora pri rentgene alebo pri CT-čku. Takže v Černobyle sú to minimálne dávky, ktoré človek dostane. Já to jenom trochu doplním. Ono to bylo trochu vysvětlené v tom filmu, že ty druhy záření, které se tam objevují, tak jsou trojího druhu. Záření alfa, záření beta a záření gamma. Během havárie v Černobylu tam byl ještě 4. druh pronikavého záření, kterému se říká neutronový tok nebo neutronové záření. Ze všech těch typů toho záření, když mluvíme o nebezpečí, že nás někde něco zvenku ozáří, tak to je nejčastěji záření gamma. To tam skutečně je, ale je v té minimální formě, o které jako se mluví, že to může být srovnatelné se zářením někde v běžném městě, nebo že je to trochu silnější, ale v zásadě to není moc významné. Když se ale postavíte blízko k tomu havarovanému bloku, což dneska už v podstatě je docela obtížné, protože byl překryt takovým obrovským sarkofágem, tak to záření je vyšší, to záření gamma. Já si pamatuju, že když jsem tam byl poprvé, když ještě nestál takový ten, jak to tam v tom filmu bylo vidět z dálky, takový ten hangár obrovský, tak to záření bylo tak na úrovni 1000 mikrorentgenů za hodinu. Mě to tam ještě dodnes měří tak po staru v mikrorentgenech, ale v zásadě to znamená, že je to třeba 100krát větší záření, gamma záření než tady. Nicméně může se tam, to, co vlastně představuje to riziko, to ani tak není to gamma záření, ale je to záření, které k vám může přijít zevnitř. To znamená s konzumací kontaminované potravy. Nejhůře jsou na tom houby, které tam rostou někde v lese, nebo případně nějaká divočina, zvěř divoká, kterou tam někdo uloví. A s těmi houbami se můžete dostat do kontaktu tehdy, když prostě tam navštěvujete místní lidi, místní Ukrajince, kteří hrozně rádi chodí na houby a
hrozně umí výborně připravovat do všelijakých nálevů a tak dále. A nebo třeba lesní med, ten taky může být jakoby ozáření. Tím hlavním kontaminantem vůbec na Ukrajině nebo i v Bělorusku, zejména v Bělorusku, je cézium 137, které má poločas rozpadu 30 let, a to znamená, že už polovina se ho rozpadla. Polovina nebo víc než polovina dneska už toho záření je pryč. A pak je tam ještě jedno nezanedbatelné riziko, které jako není tak velké, ale je strašně špatně odhadnutelné, a to je záření alfa. To záření alfa se tam může objevit, to jsou ty částice třeba plutonia nebo americia, které vyletěly z toho reaktoru a mohou tam někde být. Proto jako lidé, když třeba začne foukat vítr, pracovníci, kteří tam pracují, třeba tam někde, často jsem to viděl, že tam třeba někde zametali a foukal vítr, tak si berou roušku. To je opravdu jako velmi významný, dobrý doplněk, aby člověk nevdechl nějakou částici, protože jediná částice plutonia vdechnutá může po nějaké době způsobit rakovinu. A vy to vlastně nepoznáte, tu příčinou souvislost, protože je to trošku jako u kouření. No, tak jako kouřil jsem 10 let, v 60 jsem dostal rakovinu, ale žádný doktor vám nepotvrdí, že to je z toho kouření. Ja by som ešte doplnil aj časové hľadisko, čo sa týka žiarenia. A prirovnal by som to možno k pobytu na slnku, keď sa napríklad opalujete. A radioaktivita je to isté. Pokiaľ vonku svieti ostré slnko a vy bez trička len prebehnete niekde, tak je to v pohode. Ale ako náhle ste na tom slnku dlho, tak sa spálite. A takisto to je aj s radioaktivitou. Ja som dokopy strávil v Černobyle 2 mesiace, ale nebolo to deň po dni 2 mesiace. Bolo to počas 13 rokov, čiže párkrát za rok. 1-2 dní za rok. A tým pádom tá dávka nedostanete ju naraz, dostanete ju postupne a to telo sa s tým dokáže vysporiadať. Takže keď je niekde nejaké žiarenie, treba tam byť čo najkratšie. A rozdiel je takisto aj, keď tú dávku obdržíte naraz za jeden čas, alebo tú istú dávku postupne cez dlhší časový interval. Jenom pro zajímavost, tady ty přístroje, které vidíte na pódiu, donesl Andrej a jsou to různé typy dozimetrů. Možná jste tam zaznamenali v tom filmu, že lidé měří dozimetrem třeba vodu nebo dřevo, ale asi by vám zkušený dozimetrista řekl, že těmi dozimetry, které tam používali, tak tam v podstatě toho mnoho nenaměří. Hloupé je na tom to, že jako nejsem žádný odborník na tu vědu, ale právě, že alfa záření není možné naměřit běžnými dozimetry. Jde to v laboratoři a je to složité. Já jsem měl takovou příhodu, když jsem byl úplně poprvé v Černobylu, tak jsem byl na takové delší jakoby reportáži a pokračovali jsme do Rumunska, kde jsme dělali reportáž s kolegyní z Kanady o atomové elektrárně, která se jmenuje Černá voda. A tam panují takové ty klasické bezpečnostní předpisy, že musíte projít všelijakými gatey, jako které měří radioaktivitu. A když jsme šli odtamtud z té elektrárny, tak najednou to u mě začalo houkat. A oni si říkali, no, on to tady občas zlobí, tak běžte tím vedlejším. Tam to taky houkalo. Tak vzali jako ruční dozimetr, mám to vyfocené na fotografiích a tam ručička šla úplně za roh, tak mě vzali stranou a začali měřit mi celé tělo a pak zjistili, že ta
ten zdroj toho záření je v mojí fotografické brašně. Tak jsme z ní všechno vyndávali postupně a zjistilo se, že ten zdroj záření je v jednom objektivu. A já jsem říkal, no tak byli jsme v Černobylu a oni, no jo, tak to bude asi z toho. Tak vzali ten objektiv do laboratoře, kterou tam měli a pak přišli asi za hodinu a říkali, my vám ten objektiv podle zákona musíme zabavit jako radioaktivní odpad. A já jsem říkal, no to je pěkný, to je jako ale drahý objektiv a můžete mi teda aspoň dát ten protokol, podle kterého mi zabavujete ten jako objektiv. A oni mi dali asi 17stránkový protokol, plný čísel, a z kterého jsem nic neuměl vyčíst, tak když jsem přijel pak do Prahy, tak jsem šel na státní úřad radiační ochrany a říkal jsem, poslyšte, já jsem byl v Černobylu a stala se mi taková věc v atomové elektrárně v Rumunsku. Mě zabavili objektiv s tím, že je kontaminovaný. A nemůže být, že já jsem taky kontaminovaný. Oni mě zavřeli do takové, jako nelíbilo se jim to vůbec, že jsem přišel. Nebyli na něco takového zvyklí, nicméně to brali vážně a zavřeli mě do takové místnosti, tam mi asi půl hodiny měřili tu tělovou radioaktivitu, musíte se sléknout skoro do naha přitom. A říkali jako dobrý, nejste ozářený, ale nicméně ještě mě poslali ke svým kolegům a ty jakože mi změří moje fotografické vybavení. Tak mě poslali na další pracoviště, tam byli takový mladí kluci a říkali, jo, a já jsem jim říkal, a co tady, dali mi tady ten protokol. A oni vzali ten protokol a evidentně to uměli číst, protože říkali, jo, tady podívej, oni to dlouho nekalibrovali, no to jsou prasata teda. A pak tam našli tu položku, čím byl kontaminován ten objektiv a říkali, no to je divný, to je radioaktivní stýbium, které má poločas rozpadu asi 2,5 dne, to přece nemůže být Černobyl. A dodnes mi nikdo nevysvětlil, co se tam stalo. Ja som tu pre vás doniesol na ukážku aj dozimetre, ako spomínal Václav, a mám tu dokonca aj nejakú radioaktívnu vzorku. Ja vám teraz ukážem, čo to presne je. A sú to takéto staré hodinky. Čo myslíte, prečo sú radioaktívne? Áno, presne tak. Ručičky sú natreté radioaktívnou farbou a tá farba je z rádia. Rádium je radioaktívny prvok a to sa robilo dovtedy, dokedy nebola objavená fluorescencia. No a na ukážku, keďže nemám taký citlivý prístroj, aby som odmeral priamo tieto hodinky, tak tu z hodiniek mám v sáčku len tie ručičky z nich a možno keby mi Václav trochu pomohol. Jo, ešte poviem. Teraz podľa dozimetra tu máme nejakých 0,21 mikrosieverta za hodinu. Treba povedať, že je to prírodná radiácia, nikde nenameráte nulu. Sama Zem je nejak radioaktívna, čiže toto je úplne bežná hodnota, ktorú nameráte všade. No a ja teraz, keď priložím k snímaču tie ručičky z tých hodiniek, tak možno budete aj počuť, ako začne radiácia stúpať. Já tě jenom poprosím, pokud bychom sem, aby jsme se vešli do obrazu. Tak. Môžeš to priložiť sem, ten mikrofón potom. Ano. Takže teraz máme nejakých 7 mikrosievertov, 8, 9, takže nejak takto to vyzerá, ale samozrejme je to úplne bezpečné, pokiaľ to neolizujete alebo nespíte s tým každú noc v posteli, tak to je bezpečné. A
nameral som teraz nejakých 9 mikrosievertov za hodinu. Je to zvýšená hodnota, ale stále je to veľmi nízke z hľadiska toho, čo už je nebezpečné. Tie nebezpečné hodnoty sa pohybujú potom už v desiatkách až 100 mikrosievertov za hodinu. A hovorím mikrosieverty, nakoľko samotný sievert už je veľmi veľká hodnota. 4 až 6 sievertov je smrteľná dávka, ktorú keď dostanete, tak bohužiaľ za pár dní je s vami amen. A v Černobyle momentálne tie dávky sú také, že v meste Pripyat dostanete nejakých 0,8 mikrosieverta za hodinu, čož je veľmi málo. To mesto bolo čistené po nehode a tie najväčšie dávky môžete získať pri 4. reaktore, pri tom starom sarkofágu. Tam som nameral okolo 40 až 60 mikrosievertov za hodinu. Tam človek už môže byť krátku dobu, len pár minút, aby sa dodržal ten časový nejaký odstup od toho žiarenia. Tak děkuji. Ano, tady vidím ve prostřední řadě dotaz. Dobrý den, já bych se chtěla zeptat, jestli když jedete vlastně do toho Černobylu, jestli máte nějakou určitou rutinu, třeba v podobě těch jodových nějakých tablet nebo něčeho takového? Andrej? No, čo sa týka jodových tablet, tak jodové tablety sa používajú alebo požívajú vždy priamo po tej nehode. Už po pár hodinách je zbytočné ich jesť, keďže tie jodové tablety, neviem teda, či viete, ale oni majú za úlohu naplniť vám štítnu žľazu tým zdravým jódom, aby ste vy neprijali ten radioaktívny jód. No a už po tej nehode 2, 3, 4 hodiny, pokiaľ ten jód si nedáte, tak už máte tú štítnu žľazu naplnenú radioaktívnym jódom, takže ten jód už je zbytočne jesť. Čiže teraz, takmer po 40 rokoch, jód nejem, lebo je to absolútne zbytočné. Čo sa týka tej rutiny pri návšteve, tak nenosia sa tam žiadne špeciálne obleky ani nič podobné, okrem toho, keď navštevujete elektráreň. Vonku sa pohybujete úplne normálne oblečený, mohol by som tam ísť aj takto, akurát je odporúčané mať zakryté celé telo, čiže žiadne kraťase ani krátke tričko. A je dobré a je aj teda nariadené, aby sa kontrolovala nejaká celková radiácia vášho tela, takže vždy, keď vchádzate a vychádzate do tej zóny, tak prechádzate cez skenery, podobné ako sú na letiskách a tam vás ten prístroj oskenuje, či na sebe náhodou nemáte nejakú radioaktívnu časticu. Samostatná epizóda je v tej elektrárni. Tam už sa potrebujete obliecť, ale nie do špeciálnych oblekov. Sú to 2 vrstvy bavlnených oblekov a to slúži na to, aby sa vám na kožu nedostala nejaká častica. A plus respirátor, plus rukavice, plus helma a takisto na hlave máte takú čapicu, keďže ako som spomínal, to riziko je malé, ale môže sa stať, že v elektrárni sa proste niečo chytíte alebo sa nejak obtrete o stenu. Je to tam veľmi špinavé a môže sa stať, že na seba niečo chytíte a práve toto oblečenie potom zo seba vyzlečete a len ho zahodíte do koša, tým pádom ste úplne v pohode. A nosí sa tam aj ochranná helma z toho dôvodu, že je tam veľa trubiek, veľa konštrukcií a aby neprišlo k úrazu, ale nejaké takéto ochrany, že tabletky alebo nejaké lieky, tak to sa nepoužíva dnes vôbec. Já si myslím, že v téhle chvíli bychom mohli plynule přejít k tomu, jak to tam vypadá dneska, protože ten film, který jste viděli, tak ta realita je naprosto změněná. Připomenu jenom, že 24. února v roce 2022
ruská armáda obsadila zónu i Černobyl, zajala vlastně celou tu směnu, která tam tehdy pracovala. Tam v Černobylu v té elektrárně se pracuje na 3 směny. Připomenu jenom, že vlastně je to docela paradox, že k havárii došlo před 39 lety přesně a poslední reaktor, paradoxně ten reaktor, který jakoby přiléhá hned k tomu havarovanému, proto tam také museli odklízet ten radioaktivní šrot z té střechy, tak potom běžel relativně dlouhá léta, ale byl odstaven v roce 2000. A přesto, že je to od té doby 25 let, tak stále tu elektrárnu musí 3 směny obstarávat, což bylo teda v době, kdy ta ruská armáda tam trhla a zajala všechny, tak to bylo nesmírně obtížné. Trvalo to měsíc a nakonec ti Rusové odtamtud odešli. Ale částečně taky zaminovali tu oblast, ale tím se ta situace naprosto změnila. Dneska tam žádné stalkery neuvidíte, dneska tam žádné turisty neuvidíte a pokud se někdo do Černobylu zcela výjimečně dostane, tak je to někdo takový, jako je tady právě Andrej. A Andreja bych hrozně rád, abys povyprávěl o tom, jak je to vůbec možné. Tak tie turistické výlety, exkurzie, oni boli zrušené ešte pred vojnou, pred válkou. Bolo to koncom roku 2021. Už vtedy Ukrajinci tam mali nejaké vojenské cvičenia, priamo aj v Pripyati cvičili boj v meste. A potom koncom januára, ja si tie vaše české mesiace nepamätám. Leden. Ďakujem. Koncom ledna už sa začalo zisťovať, že trochu severne v Bielorusku začínajú Rusi stavať pontónové mosty cez rieky, takže vedeli, že niečo sa chystá. Tým pádom sa všetky turistické zájazdy zrušili. Sú zrušené doteraz, sú zrušené na neurčito, takže nikto nevie, či a kedy sa obnovia. Ako to tam vyzerá dnes? Ako spomenul Václav, tak v tom filme, čo ste videli, dnes už nič z toho neplatí. Žiadny turista sa tam nedostane len z toho dôvodu, že by tam chceli ísť sa pozrieť alebo niečo si odfotiť. Dostane sa tam hrstka ľudí, musíte byť buď politik, alebo nejaký vedec, alebo nejaký novinár. Alebo potom môžete sa venovať tomu aj tak, že veziete tam humanitárnu pomoc, to je aj môj prípad. A ja som tam prvýkrát bol počas války minulý rok. Bolo to niekedy na jar. A tá zóna sa zmenila tým spôsobom, že dnes, povedal by som, asi na nejakých 80% tých ciest, ktoré sú tam v tej zóne, tak sú tam vojaci, majú tam zákopy, sú tam pripravené guľometné hniezda, dokonca most, ktorý je cez rieku Pripyat, tak ten je celý podminovaný, čiže keby náhodou prišla druhá vlna invázie, tak ten most odpália a tie vojska sa nemôžu dostať na druhú stranu. Všade je armáda, všade sú kontroly, je to tam veľmi strážené a vždy sa tam musíte pohybovať s niekým priamo odtiaľ, s nejakým sprievodom alebo dozorom. Jednoducho je to vojenská oblasť, kde hrozí, že začne ďalšia vlna konfliktu. Takže naozaj dávajú si tam na tom záležať. Ja keď tam vozím tú humanitárnu pomoc, tak väčšinou nás sprievod robia policajti. Nie sú to hociakí policajti, je to špeciálny pluk, špeciálne sily. Sú plne ozbrojení, majú nabité samopaly, ostrými nábojmi samozrejme a sú pripravení v prípade potreby hneď zasiahnuť. Takže tam, keby sa niečo stane, nikto sa vás nič nepýta, jednoducho ide sa do akcie a bohužiaľ je to tam teraz také napäté, aj keď bol kľud až do toho útoku toho dronu, ktorý narazil do sarkofágu. Takže zás o Černobyle sa začalo všade hovoriť, dovtedy o tom
Nie, že nikto nevedel, ale všetci na to zase zabudli, že sa tam niečo stalo. Takže Černobyl je dnes zase téma. A ako sa tam dá dostať? Bohužiaľ, pre bežného človeka dnes je to veľmi ťažké. Musíte mať veľmi dobrý dôvod, aby vás tam pustili. Takže ak by ste prišli na tú hranicu, tá hranica sa volá Ditiatky, je to podľa malej dediny, ktorá tam bola. A vy keď tam prídete a poviete, že chcete ísť do Pripiati sa pozrieť, chcete si to ísť pofotiť, tak jednoducho otočka a môžete ísť domov, nepustia vás. A takisto do elektrárne musíte mať veľmi dobrý dôvod, aby ste tam mohli ísť. No a jeden z tých dôvodov je aj humanitárna pomoc, ktorú poskytujem. Väčšinou zorganizujem nejakú finančnú zbierku, ľudia sa vyzbiera sa nejaká určitá suma, ktorá zase nie je veľká, lebo nie je ani potreba vyzbierať veľa peňazí. Väčšinou je okolo 800 až 1000 eur, takže nejakých 40 000 českých vašich. No a jednak tú pomoc vozím černobylským babuškám, žije ich tam dnes ešte 24, každým rokom to je bohužiaľ menej a menej, oni už sú veľmi staré a postupne zomierajú. Potom vozím pomoc aj priamo do elektrárne, tam väčšinou potrebujú nejaké čistiace prostriedky, nejakú chémiu, respirátory, rukavice. No a už je to taký zaužívaný model, že ja niečo priveziem a oni mi zase niečo ukážu a všetci sme spokojní, ich to nič nestojí a ja zase vidím to, čo chcem. Nie je to, treba povedať, že to nerobím z vypočítavosti, robím to z mojej vlastnej iniciatívy a z toho, že chcem pomáhať ľuďom, ktorí sú v núdzi a ktorí to potrebujú a možno sú to ľudia, na ktorých už svet ako si zabudol, keďže tá černobylská zóna je uzavretá oblasť. Je to veľmi nehostinné miesto a myslím si, že aj na takýchto ľudí treba mysleť. Koľkokrát sa mi stalo, že aj ľudia od vás z Česka prispeli na túto pomoc, takže som veľmi rád, že je to takáto medzinárodná spolupráca, by som povedal. No a v tej elektrárni momentálne dnes pracuje okolo 1000 ľudí. Elektráreň ako taká nevyrába elektrínu, je to len taký energetický úzol alebo taká ústredňa, odkiaľ sa elektrina rozvádza do celej krajiny. No a okrem toho, že je to takýto úzol, tak tú elektráreň treba nejak zlikvidovať, takže prebieha vyraďovanie, likvidácia. Samozrejme je tam ešte aj vyhoreté palivo, je tam ten sarkofág, o ktorý sa treba starať. No a ten nový sarkofág, do ktorého narazil dron, tak dnes bohužiaľ nespĺňa svoju funkciu, je mimo provoz. A je to z toho dôvodu, že je v ňom veľká diera, asi 6 alebo 7 metrová na šírku. A oni, aj keď ten dron narazil a ten prvotný požiar uhasili, zistili, že prebieha akési tlenie, alebo po vašom je to doutnání v tom plášti. Ten plášť toho sarkofágu je z viacerých vrstiev izolácie, no a ten požiar postupne postupoval medzi tými materiálmi ďalej a ďalej, takže bolo potrebné ten sarkofág viac ešte poškodiť tým, že ho museli rozrezať a pumpovať tam vodu. Takže momentálne prebiehajú analýzy, ako sa to bude opravovať, koľko to bude stáť a bude to veľmi náročné. Z toho dôvodu dovnútra sarkofágu sa dnes vôbec nedostanete. Ja som sa tam dostal ešte minulý rok, keď to bolo v pohode, ale dnes, keďže je to poškodené, tak sa tam nedá dostať vôbec. No a ešte môžem spomenúť, že bol som prvý Slovák a prvý Slovák, ktorý sa tam dostal počas vojny. A neviem o nikom ani z Česka, že by sa tam dostal, takže asi som prvý z Československa, dá sa povedať. Až potom, ako si niekto všimol, že aha, že nejaký pastorek z Dubnice tam bol, tak za pár týždňov tam došiel aj náš slovenský veľvyslanec, ktorý sa veľmi chválil, že ako pomohli, pritom ja už som tam bol pred nimi, takže to mi len potvrdilo to, že ľudia takto vo svete na Černobyl zabudli a
vlastne si ho pripomínajú len takto počas tohto výročia, alebo keď sa tam stane niečo, čo sa dostane do celého sveta. Já bych se jenom chtěl zeptat, jestli byste mohli zvednout ruku, kdo jste viděli ten slavný HBO seriál Černobyl. Aha, tak to je docela hodně lidí, asi třetina bych odhadoval. Vzhledem k tomu, že se o Černobyl zajímám opravdu jako minimálně takových 30 let, ne-li déle, a mám doma rozsáhlou knihovnu o Černobylu, tak vás mohu ujistit, že ten seriál je velmi kvalitní. Že co se týče informací, tak je opravdu... Scénaristicky jsou tam asi 2 věci, které se tak neudály, ale je to úplně jedno. Ty důležité věci jsou tam pravdivé v tom seriálu a mimořádně dobře jako příběh podané. Nicméně celý Černobyl jako fenomén tak má v sobě jeden zvláštní moment a sice to je utajování. Jako když se tomu věnujete zpětně, tak najednou vidíte, že ten Černobyl byl nějakým předmětem jako takové jakoby informační války mezi východem a západem. A mně to došlo relativně nedávno, protože si každý rok dělám jako novinář, máme přístup do různých jakoby databází a agentur a já si vždycky nechám vyjet všechno o Černobylu, to jsou stovky a stovky článků, které vyšly u nás nebo i ve světě. A v posledním roce nebo v posledních 2 letech se objevuje zvláštní fenomén. Do té doby, než začala válka na Ukrajině, tak Černobyl jenom výjimečně v těch posledních, řekněme, 20 letech byl předmětem nějakých dezinformací. Nicméně v posledních 2 letech se těch dezinformací vyrojily stovky a tisíce a když si dneska čtete jakoby ten monitoring tisku, tak vidíte, že taková skoro víc než polovina těch informací o Černobylu jsou dezinformace. Takže se můžete dočíst třeba, že Ukrajinci si sami prostřelili ten sarkofág, nebo že chystají útok na jadernou elektrárnu, ze které chtějí obvinit Rusko, a že už kanadští vojáci trénovali na to, jak poškodí Černobyl a tak dále a tak dále. Takže tady je jenom vidět, že jakoby najít tu pravdu o tom Černobylu bývá někdy obtížné a musíte být opatrní. Tak necháme prostor ještě na dotazy. Kolik máme času? 5 minut. Dobře, tak necháme asi prostor pro vás. Ano, tady dotaz. Dobrý den, já bych se chtěla zeptat, jestli byste nám třeba nedoporučil nějakou literaturu, co se týká Černobylu, protože je toho určitě jako na trhu spousta a asi je těžké jakoby vybrat nějakou jakoby obsaženou informaci knihu. Tak já asi začnu v češtině. Existují 2 naprosto senzační knihy v češtině, které bych doporučoval každému, kdo si chce o Černobylu něco přečíst. První z nich se jmenuje Modlitba za Černobyl a napsala ji běloruská spisovatelka Světlana Aleksijevičová, která mimochodem dostala v minulých letech Nobelovu cenu za literaturu. Je to skvělá žena, která v tom bývalém Sovětském svazu jezdila tak asi jako třeba u nás Petra Procházková a mluvila s lidmi a z těch hovorů, z těch stovek a tisíců hovorů s těmi lidmi dělá knihy. Dělá to takovým zvláštním způsobem, takže i u té knihy Modlitba za Černobyl ona mluvila s mnoha lidmi a zachytila naprosto úžasné příběhy, z nich 1 nebo 2 se dokonce objevují v tom slavném seriálu HBO, kdy to od ní přijali. Ta kniha je relativně úzká, Modlitba za Černobyl velmi doporučuji. Já jsem u té knihy plakal.
A to jsem jako chlap, že jo, a moc často nebrečím. A druhá kniha, kterou doporučuji zejména těm technicky nadaným, nebo těm, kteří chtějí tu pravdu a ty informace, a ta se taky jmenuje Černobyl a napsal ji ukrajinský historik, který se jmenuje Serhij Plochy, jako Sergej Plochý, ale ukrajinsky psáno Serhij Plochy, a on vede studia, on vede jako vlastně takovou katedru studií na Harvardské univerzitě a zabývá se historií Ukrajiny jako takové, a on sebral materiály, nebo dostal se k materiálům, které dlouho nebyly přístupné, a to jsou zejména archivy KGB. A on popisuje v té knize kapitolu po kapitole, popisuje přesně, co se stalo. Protože ten Černobyl ze začátku díky utajování, které bylo v Sovětském svazu běžné, vlastně ta Gorbačovova glasnost neboli prostě zrušení cenzury vzniklo až po tom Černobylu, do výbuchu Černobylu. Ten Černobyl trochu způsobil, že Gorbačov se rozhodl jako přestat zatajovat informace, protože to k ničemu nevedlo. To vedlo jenom k tomu, že lidi jako dál šířili paniku a tak dále. A ten Serhij, vlastně bych navázal na to, tak po Černobylu se objevila i spousta jako věcí, které nebyly pravda. A ty novináři neměli informace, tak často šířili něco, co nebyla pravda. Myslím si, že tady ten Serhij Plochý výborným způsobem jakoby napravuje ty fakta, protože se dostal jako historik renomovaný, tak prostě dal to dohromady, je to skvělá kniha. Ja by som ešte doplnil jednu knihu. Nepamätám si už autora, je to niekto, myslím, že z Anglicka, ale kniha sa volá Černobyl príručka prežitia. To je tiež výborná kniha na to, aby sa človek dozvedel, čo sa tam stalo.